jsme na cestě do C1 s Karolínou. Roman zůstal v BC, která se nám snad zítra. Nebojem. Do C1. Tohle jsem se právě vykoupal. Naštěstí si Karolina mě chytla. Ještě jsem zase k motiku. Takže jdeme dál. Jdeme sušit. Ty píčo. Bojujeme na cestě do C1, slunce vychází, máchaná noha snad brzo uschne. Tak my zpátky v labirintu, říkáme do BC. Kamaráde, kamaráde, primárně moc děkujem za půjčený lano. Karolina říkala, že ti bude jedno, když ho použijem jakýmkoliv způsobem. Tak my ho tentokrát musíme použít jako 2 třicítky. Ale věřím, že nám to přinese na kopci štěstí a že s tou budeš mít taky radost. Tak ahoj. Tak máme 2 třicítky. Dáme zprávu z dnešního dne. Se na tu C3 jdeme hezky vyspat.